Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. V minulém epizodě jsem sliboval bitvu a bitva taky přijde. Železný Namas se pokusil úkladně, zákeřně, neférově zabít tady trpasličího krále Thorgrima, nevraživce, nepovedlo se, nevadí. Grimgor se to pokusí napravit se svou armádou. Až se mi to možná ani nechce hrát a automaticky vyřešit, ale je to trpasličí král, jeden legendární vůdce proti druhému. Grimgor mu má co oplácet a my bychom, já jsem tam měl použít ten praporec, co? No to je jedno. A hlavně, počkej, odkud mi přijde ten? Jo, on mi nepřijde, co? On mi nepřijde na masakra na pomoc, když jsem ho neměl v regimentu. Jenže on už tam nešel, protože měl akci. Mé plány se kazí. Ne, já jsem mu chtěl přidat, že jo, aby pomohl Grimgorovi a jeho armádě se svými kouzly. Ale jaksi, on musí být, já jsem myslel, že stačí, když bude vedle, ale to nestačí, protože když je jenom samostatně, tak je jako jenom agent, ale když je součástí regimentu, tak může být i v bitvě. Ale vzhledem k tomu, že už udělal akci a to jako zaútočil na krále, tak nemůže už se pohybovat, takže fuck. Počkej, nemůžeme to udělat jako takhle, třeba tak. Ne, nemůžeme, protože se bude rovnat s vodným míčí o podejvič. Nemůžu to přesunout? Ha, můžu to přesunout. Já to můžu přesunout. Ale stejně to nemá na to. Nejedno, kašlu na to. To je pláň tady. My budeme muset asi čelně zautočit, protože hele, tady drtikulové to nejsou zrovna dobří frajeři proti střelcům. Takže to dáme takhle. Grimgora teda odstraníme. Jo, tady máme ještě jedny střelce. Dáme vás jako jednotku třetí. Čtyři budou jednotka první. Čtyři jednotka druhá. Jízda jednotka pět. A vy čtyřka. Grimgor je tady sám. Takže trojka střelci. Postupovat. Když já nevím, jak budou rozmístěni. Já typuji, že budou na té skále. V tom kopci na skále. Kopečku tady. Výrůstku. Já musím zautočit čelně, což není moc dobrý, protože on bude mít, já jsem si ani nekoukl, kolik on má střelců, ale on má hlavně katapulty, takže to bude muset být rychlej přesun, pánové. To bude sprint, přičemž naše jízda to bude muset vzít zase tady bokem. Kopíníci možná udělají sebevražedný útok a vylákaj tu střelbu nepřátel. Tak, tohle to ale celý posuneme kupředu. A uvidíme, kde budou. Já typuji, že budou na tom kopci. Že když já to dám sem, oni budou tady. Když já to dám sem, tak oni budou tady. To asi nemá cenu. Ne, jsou přímo ve středu. Dobře. Kupředu. Mají dva katapulty, což není hezký. Shit. Ne, to je moc natočený.
Do prkínka. Ježišmarja, proč kam jdete? Dopředu. Ale kurňa, kdo se tady zastavil? Vy sem, hele. Jo? Tak, hurá. Jsme to pochopili. Vy se natočíte. Takhle. Děkuji. Se natočíte. Takhle. Děkuji. Jízda dojela. Takže pojede sem. A vy jdete takhle. A natáčíte se. Ano. Děkuji. A střelci. Střelci. Sem. Ty budou střílet na ty zadní linie. Katapulty. Kam nemůžou? To je až tady, jo. Oni můžou sem ještě střílet. To je hnus. To je hnus. Jdeme. Dá se to nějak s kratkama? No, tam nepíšou. Grimgore, ty taky, ale přidej se k ním. Ty půjdeš do čela. Počkejte, hoši, ale vy musíte běžet. Ne, žádný takový. Proč vy ale nejdete? Sakra. Cháskolína. No, dobrý, dva regimenty jsou dřív. Napauzujeme to, protože... To je trošku moc ovládání najednou. Tak, střelci, jste v dosahu? To víš, že jste v dosahu. Takže... Vy dva určitě sem. Vy dva určitě sem. Sem. A sem. Tak. Tak. A nebo... Ne. Sem, tak. A vy jak to, že neběžíte? Běžte. Tak. Tyhle samozřejmě zase jdou pěšky. Pomaličku. Jak vycházková chůze. Ne, vy na ně a vy na ně, tak. Vy na ně, palte, na lučišníky nepalte do svých, blbci. Kde jsou jezdci? Tady. Tím pádem vy nepalte. Backspace. Tak. Vy na co tady čekáte? Útočte, sakra. Plánečku. A goblini. Jdeme. Jízda. A je pokav v katapultech. Akorát je tady... Tenhle regiment se hroutí. Regiment se taky hroutí. Vyběžte na tyhle z ty jezdce. Pro... Ne, do prkínka, tak. Tyhle manévry moc nefungují teda. Běžte od toho krále. Tady máme Grimgora. Kdo utíká? Berzekři, proč utíkáte? Ne, tady útočte. Vy už neútočte. Vy zautočte na ně. Tak. Jízda pryč. Grimgore, běž tam, sakra. Vy přestaňte. Vy běžte pomoct. Tak. Jízda, zapte tyhle. Vítězství je na dosah ruky. Útočí na tvého šlechtice. Já utočím na jejich šlechtice. Tak, ty zdrhaj. Zautoč sem.
Běžte sem. Ježiš, vy přestaňte ale pálit, jo? Vy tam střílíte do vlastních. Kde je Grimgor? Proč neutočí na krále? Zbytečně takhle přicházíme o jednotky. Jízda, kde je jízda? Pětka, na tyhle jste ještě. Zdrhaj. Vy, na tyhle. Vy, na tyhle. Na tyhle. Vítězství. Zapte toho krále. Grimgore, zap ho! Ukaž mu! Tady ty goblini si tady radujou. Krakská garda tady prochází. Tak, jak jsme na tom? Warchief. Warchief Defenders, 28 trpajzlíků. Plamené bestie, 75 trpajzlíků. Orčí válečníci, nic. Krakská garda, 39. Berserkři, 22. Drtikulové, 24. Sběračilov, 29. Vlčí útočníci, 31. A Grimgor, 24. Ten pajzlíka budeme tady zase honit. Rozhodné vítězství, paráda. Zase jsme ztratili trošku více. Oni docela rychle zdrhají ty orkové. Docela dost jako. Tam stačí lehký, jakoby lehká převaha trpajzlíků. A oni navíc trpajzlíci bojují trošku líp než orkové, no. Aha, postup na vyšší úroveň. Krásný. A konečně jsme získali zpátky železnou skálu, takže to bude muset obsadit. Což nám přidá teda poslušnost. To přidá, ubere. Do prkínka, jenže vyplněním nic nezískáme, srovnáním se zemí už vůbec ne, takže obsadíme. Ach jo. Dobře, Grimgor je tam. Železný namas je tady. Tenhle scén je na tom špatně, chudák, zlomenej zub. Tady jsem začal verbovat další armádu, aby případně doplnila stavy tady, ale tady to vypadá, že stavy jsou doplněny, nebo se doplní, ono to bude trvat teda 4 kola. Ale ono se to asi doplňuje rychleji, když jsme v té provincii. Nebo respektive, když jsme v provincii, kde jsou budovy, které dokážou produkovat ty jednotky. My jsme se doplňovali tady a tady to trvalo strašně pomalu, což bude asi tím, že tady nejsou totiž v tom valině žalu nejsou budovy, které by mohly produkovat, rekrutovat bojové jednotky, tak možná kvůli tomu to tak trvalo. Dobře, tak trpaslíky jsme zase trošku srazili k zemi. Jak jsou na tom? Projeví se to ještě tady už, nebo musíme dát konec kola? Projeví, 39. Nice. Co vy, chtěli byste něco? Mírovou smlouvu, to víš jo. No já bych je mohl vyždímat, hele. Bych je mohl vyždímat, že bych jim řekl, hele, dejte mi tolik a tolik tisíc a jasně, máte mír. A pak ne zase zautočit, ale to by asi nešlo. Tam mám pocit, musí být nějaká doba, nebo mi to zhorší mi to vztahy s ostatníma frakcemi, když na ně hnedka zase po míru zautočím. Nevím. Situace v posádce. Dobře. Grimgor má level. Tak. Zízvený veterán, smrtící čepel, smrt ze zdola. Já ty ale podzemní chodby nepoužívám. Příjmy z nájezdů, to není špatný. Kořistník, plenitel. No, já teda, jestli to začínám rozumět dobře, tak vlastně zelenokošci ty peníze hlavně získávají spíš především z těch nájezdů a výbojů a ze všeho. Takže to, že jsou v mínusu, asi úplně tak nějak zásadně nevadí. Ale jako člověk si musí dávat na to bacha. Body zdraví plus 3%. Útok zblízka plus 4, smrtící z čepel, to je zajímavý. A možná dáme teďka nájezdníka.
Já můžu vlastně přidat ještě, jasně, já můžu přidat ještě tady. Mr. Šermíř. Tady vlastně jsou ty úrovně. Útok zblízka. No, máme smrtící čepel. Tam je dál co? Vák, držte pozice, cesta vák. Nájezdní si rozdavač rán, tvrdí chlapi, smrt z vejšky. Smrt z vejšky, hů. Pocen. Tak jo. Železný namas, bod schopnosti. Namasy, zabiják. Úkladná vražda, 3% šanci, že zabije určený cíl. To je dobrý, to chci. Tak. Palcát, máš nízkou bojovnost, jasně, to bohužel vím. Přepadový postavení, ne? Caracas Gal, sídlo je obléháno. Jsem s tím. Karakosmi vrcholů. Obsaď toto sídlo. Karakosmi vrcholů? Karakosmi vrcholů je šilhavý oka, ne? Není to. Tuto pevnost ovládá z nepřátelný válečný šéf, sever můj tenhle. Karakosmi vrcholů. No to je ono, na to... Teďka fakt jako nemám sílu. Počkej, a útok zní... Přirozené ztráty, ale on tam nic nemá, ne? To bude... Nebo to vraždí posádku. Tyjo, ta posádka je tam brutálně silná, ale orčí borci. Ne, posádku to nevraží. Posádku to neovlivňuje snad. Zelenokošci pokřivený měsíc. Pozvání kým vysokými uzly. Takže oni vysoký uzly pozvali pokřivený měsíc, aby se... Ty parchanti. A zrušili dohodu neútočení. Ti parchanti. No ale já teďka nemám moc... On to má velkou posádku, co? To má brutální posádku. To bude bitva tohle. Ale na to teďka nemám. Já si chci poradit s trpaslíkama. Já bych chtěl vyplenit tohle sídlo. Jdeme. Vypleníme to. Barak Davazbak. Tam bude malá posádka. Samozřejmě. V rychlosti zaútočíme. Jenom takový výpad. Srovnáme. Vypleníme to. To necháme automaticky. Rozhodné vítězství. Krása. Tady jsou ty praporce na minule. To se může dát někomu. A to zapomínám furt. Já vím. Další zkušenost. A není. Skoro. Skoro. Z 51 jsme ztratili. Vůbec nevadí. Tak. A vyplníme. Získá na zbraj očarovaný štít. Super. Mám dělat takovýhle nájezdy na trpajzdyky tady asi. Možná ještě na Dok Karas. To vypadá taky bohatě. On se bude asi hlavní město, co? Barakvar. Barakvar je hlavní město a Varenské kopce. Jo, to je tuchom. A to bychom zase zajeli už moc daleko. Jak jsme na tom teďka s diplomací teda? Jsme ve válce se šilhavým... S pokřivě... šilhavým okem. No, ono se totiž jmenuje v tom mým druhém... V té druhé hře se to jmenuje šilhavý oko. Ne pokřivený měsíc. Vysoký uzly. Upíří hrabata. Oni jsou ve válce s upířími hrabaty. Oni nějak posílili. Ale hodně posílili. No, to nebudou chtít nic. Co vysoký uzly, hele? Mírová smlouva. Já teďka nechci bojovat s dalšíma orkama, takže... Ještě, že byste mi, pánové, zaplatili třeba tvoje požadavky. 1300. OK. Jsem si mohl říct teda asi o víc ještě, ale budíš. Tak, už nejsme ve válce. Jsme furt se šilhavým měsícem. Teda, já jim budu říkat šilhavým, s pokřiveným měsícem. Co vy? Kde je pokřivený měsíc? Vy chcete ještě bojovat? Dobře. Vysoký uzly už to vzdali. Tady teda náš Karak Asgal bude... Ten opustěj. Proti tomu už nebudou teďka bojovat. Snad.
ufejme. A Grimgor by se mohl teda zaměřit na, na tohle. I když možná, možná bychom se tady ještě stavili v Dokkaras. Dokkaras je zase už budovaný, už je zase zbudovaný, že bychom zase vyplenili. V Černém kragu, hele, peněz máme teďka mraky, úplně vylepšíme, vylepšíme, vylepšujeme. Orčí borci. Mám já tu dílnu? Já jsem ji nepostavil, co ještě? Chci postavit tu dílnu. Je tady, goblinní dílna. A já budu moc pak dát chov kanců. A já budu moc pak jako vylepšovat jejich obří jednotky pro jednotky trolů, pro jednotky goblinů. Velení pro orky, to by se hodilo. Lepčejší palice. Pro jednotky zelenokošťů s kopím. Aha, s kopím, no tak to jsou v podstatě lepšejší špice. Aha, to jsou v podstatě jenom goblini, že jo. Zranění způsobené střelbou. To se hodí. Tak asi postavíme tady, já tady můžu postavit spousta věcí. Já bych tady mohl postavit ty orčí jezdce na kancích, což by bylo super, jenže já bych docela rád ten... Ten, právě ten goblinní stůl, tady bych mohl postavit, jo, taky zajímavý věci, poslušnou, zgenerované příjmy tohle, jeskyni s leskýma šutrama, ale ne. Co je tohle z toho? Troli jeskyně, no troli bych mohl mít, jaj. Ale budu mít goblinní vrač kamení, ale postavíme, tak. Co já můžu stavit tady? Tady je přebytek, já můžu postavit tohle, menší. Sídla mohou stavět budovy pouze do úrovně 3. Jo, tohle musím postavit. Tak, prvé. Protože jsme to znovu zabrali. Dobře. Tak, to by bylo. Peněz, peněz, peněz moc nemáme. Budeme muset zase něco vyrabovat. Tady zase nabereme nějaké jednotky. Tak. A, bot. Otravný prděla, odolnost vůči střelám. To není špatný. Zízvený veterán, bot zdraví, to taky není... Ale počkej, no tak... Počkej, rabování nebo plenění? Je to rabování nebo plenění, co děláme? Já teďka nevím. Plenitel. Plenění to bude. Ne? Rabování. Proč se... Tohle se jmenuje plenitel, ale získáváte příjmy z rabování. Tady získáváte příjmy z plenění, ale jmenuje se to kořistník. Proč se tohle nemenuje plenitel, když plení ty sídla? Dobře. Příjmy z rabování. To je rabování, já myslím, že to je rabování. Tak budíš, to bude rabování. Potřebuje opravit budovy, tak to opravíme. Tak, ať mají klid. Konec. Palcát. Sorry, palcáte. Co to je? Povstání. Aha, protože máme velkou neposlušnost. Umístí hrdinu typu goblin velký šéf do armády tohoto šlechtice Grimgor železná. Získáno, stoupenec. On furt provádí nájezdy, to je parchant. Černý krak průsmí, nájezd, tady provádí nájezd, parchant. Toho goblinního šéfa musíme přidat do armády. Kolik máme? 19, akorát se tam vleze. No, tak nájezd asi bude muset počkat, protože tady nám vznikla... Hodnost jednotky 4. Co to kurva je? No s tím si budeme muset poradit Grimgor. Budeme muset teďka na chvilku trpajzlíky nechat trpajzlíkama. Výborně. Další úkol. Dej zavraždit následující počet postav 1, které náleží k této rase. Kmeny zelenokošců. Jakýkoliv kmen zelenokošců, krvavá kopí, zlomený nos, drtičí lebek. Tady ale žádný není.
Tohle to ale se nepočítá jako. No tak oni mi dali úkol, abych ho přidal k té armádě a teď mi dávají úkol, abych ho zase odendal z té armády a šel s ním někoho zabít. A zase je to zabagovaný. Když spojíte takhle ty. Jo. Dobře. Tady jsme verbovali, tak tady je armáda, plus je tam armáda ještě z posádky, takže tady nemají šanci sebe menší. Tomu furt ubývá zdraví teda, chudákovi. Dobře, konec. Pod schopnosti má. OK, Mr. Šermíř. Válečný kanec, ale válečný kanec mu dáme. Čili tam byla Vajvrna, no nevadí. Dobře, konec. Aby ho měl taky teďka někdy už zase dát do bitvy. Zuřivost chiméry, železná skála, smečka monstrózních chimer slétla dolů ze svých horských lovišť. Nebo je odtud možná vyhnali nějaké jiné nebezpečné potvory a rozsevají zmatek mezi obyvatelstvem. Nějakou dobu nám potrvá, než je všechny vyhubíme, nešťastné obyvatelstvo. Poslušnost minus 4. Nájezdy, nájezdy, všude samý nájezdy. Ono to neprojde, ty bláho. Můžeme? Postavení průchod podzemní chodbou. Umožňuje průchod pod terénem, který je za normálních podmínek neschudný. Zahájení bitvy nedostupné. No, takže já si nemůžu moc rozložit jednotky, což je to samý tady. Ale to by mělo být snad v pohodě, ne proti těmhle pár. To rychle přestavíme. Oni nemají přepadový, oni mají nájezdníkový, takže já zase nechci čekat dvě kola, abychom je... Proč to nefunguje tohle? Proč? Jak to, že já tam nemůžu zaútočit? V aktuálním postavení nemůžeš útočit. Jo, jako v pochodovém nemůžu útočit, jo. Jak to, že nemůžu... Jo, jakože nemůžu z tohohle... Jo, takhle. Aha, já nemůžu útočit... Já myslím, že se mi ne... Že mi to nemůžu nic tu zahajovací obrazovku rozdělování bitev. No, tak bude muset jít normálně, no. Ať si tam dělá bordel. Parchant dostane potlamně. Tohle musíme taky zničit, ale na to nemáme čas asi. Ten quest. Počkej, ještě se chci podívat teda přirozené ztráty, jestli to ovlivňuje. No vypadá, že nemají plný zdraví. To ovlivňuje asi jenom jeho. Co s tou bojovností, když já nemám armádu? Ale verbujou armádu tam, sakra, neverbovali ji tam. Krvavá kopí, jejich požadavky, dohoda o neutečení. Tvé nabídky, platba 600. Počkej, mé nabídky. Po podpisu smlouvy obdržíš uvedený jo, dobře. Jaká je šance na přijmutí? To tady nepíšou, co? Já chci víc. Jejich ekonomická síla slabí. Aha, to už je nižší. Tak aspoň 900, střední. Tak, 600 mi nabízeli, co? Že se střední, to je furt střední, tak dáme 900, uvidíme. Odmítli. Tak si trhněte, špejlí. Ty nájezdníci. Počkej, kdy bude, what the fuck. Oni nějak narostli. Shit. Tak tohle bude bitva, která bude potřebovat asistenci. Tady hnusáka pukavce. A ježiš, jak se to točí, takhle se to točí, tak, můžu, jak to, že tam nemůžu do prkínka, proč nemůžu? Jo, ale evidentně to počítá s tím, ne? To počítá s tím, když jsou tam ty šipky. To uvidíme ale v příští epizodě, jestli to s tím počítá, protože bitvu tentokrát nestihneme. Jo, tady máme armádu Grimgora, která už je poměrně, už je v podstatě úplně doplněná tady na pár jednotek. Máme tady armádu Dusáka Pukavce, který se k nám připojí s jízdou a s pěchy regimenty orčích válečníků. A zde se z ničeho nic vyklubal Varak
pavouk Bumka z frakce zbouřenců, a který má nějaký extrémně zkušený jednotky. To jsou asi váleční veteráni, kteří nejsou spokojení se svou penzí. Tak na nás tady dělají nájezdy, mají elitní jednotky, fanatici, tady noční goblini. Mají lesní goblini na pavoucích, mají katapult dokonce, mají něco záhadného. A nějaký střelce tady mají, divoký orky. Jako asi to vyhrajeme, asi určitě to vyhrajeme, ale bude to zajímavé, to každopádně. Rotevřela se nám goblinní dílna, což je super. Množství střeliva plus 20%, no je fakt, že minule jsme přišli o... Že naši lučišníci už neměli při té bitvě šípy, už jim došly. Ale já si možná vezmu síla zbraní, čím ostřejší hroď kopí, tím ošklivější díru s tím gobáč udělá do nepřítele. Já těch goblinů teďka moc nemám, takže spíš tohle. Střelců mám furt dost. Takže začneme vylepšovat tohle. Výborně, můžeme, myslím, že brzo stavět. Tady se postavilo tohle, to je paráda. Můžeme tady něco... Tady nemá cenu stavět tohle, protože to už máme v té provincii. Takže... Takže to asi rozhodneme příště, protože já bych chtěl tohle, že jo, orčí jezdce na kancích, jenže... Musím vylepšit řetěze z budovek, musím mít trojku. A to je hudba budoucnosti tohle. Co je tohle z toho? Goblinní strážní věž, aha. Tady na trojce taky. To všechno mám, takže tady je tak nějak zbytečný něco stavět, možná až tady, protože abych tady mohl postavit něco, co chci, což jsou buď to ty trolové, nebo ty orčí, nebo ten chlívek pro kance, tak potřebuju tohle a tohle bude trvat. Až budu mít tohle, tak se mi odemkne tohle, a až budu mít tohle, tak se mi odemkne tohle. A to pak tam budu moct postavit třeba ty budovy, které chci. Zatím teda postavíme asi modly. Rychlost doplňování ztrát jednotek, růst 20, to je fajn, tak postavíme modly. Tak, budeme se modlit hezky. No a to je pro tentokrát vše. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z Total War, Warhammer. Musíme něco udělat s tím. Musíme něco udělat s palcátem chudákem, ten tam teskní, brečí, chudák, nemůže do bitvy. Tyhle zbouřenci nás teda dostali, to jsem nečekal. To mě úplně mě to teda... Tady zarazilo překvapení. Co příště, no, tady se nám vrátil zase asi Thorgrim. Ne, Ungrim, železná pěst, to budeme muset zase ukázat začet toho sekera. A podívat se na ně, možná prvé dobijeme tohle, i když jako koukněte na ty jednotky, oni jsou daleko už před náma, co se technologie týče. Budeme muset hezky přidat trošku. Takže ještě jednou vám děkuji za pozornost a uvidíme se zase někdy příště. Tak čau.